Švecovi jsou mladá a velmi dynamická rodina. Mají dva syny, čtyřletého Ondřeje a dvou a půlletého Jiříka. Do Hradce Králové jsem se dostala tak, že jsem šla studovat na vysokou školu. V podstatě tehdy už jsme s manželem chodili, takže jsem sem i přišla svým způsobem za ním. Vystudovala jsem tady pedagogickou fakultu a pak jsem tady začala pracovat a protože se nám tady líbilo, tak jsme tady zůstali. Já jsem přišel do Hradce Králové v roce 2000, když jsem ukončil školu vojenskou a nastoupil jsem sem zde do posádkové hudby, tak začala tady vlastně moje životní etapa nová a už jsem tady zůstal, i když posádková hudba už bohužel tady zanikla. Manželé Švecovi pracují oba ve školství, využívají městská zařízení a velmi si pochvalují existenci jeslí pro nejmenší děti, které navštěvuje nejmladší syn. Tak s jesličkami jsme spokojeni velmi. Nejdřív jsme se toho trochu báli, protože Jiříček byl přece jenom malinký, byl mu rok a tři čtvrtě. Říkali jsme si, jak to zvládne, ale nakonec jsme rádi, že mohl do jesliček chodit, protože ten tým těch tet, jak jim děti říkají a rodiče, je úžasný, on je má všechny hrozně rád a chodí sem strašně rád a těší se sem. Nesmysl, jako není den, kdyby se mu nechtělo, nebo kdyby brečel, nebo kdyby protestoval, že nepůjde. Navíc naučí se spoustu věcí, naučí se fungovat mezi ostatníma dětma, s cizíma lidma. Vidíme to na něm hodně moc, ten pokrok, ať už je to v jídle, v sebeobsluze. Prostě je to fajn, jsme spokojení. Volný čas se snaží Švecovi trávit aktivně. Pan Švec zůstal věrný muzice. Společně pak navštěvují městské akce, chodí na hřiště a Hradec Králové považují za ideál bydlení. Protože jsme kousíček tady u Hradce Králové pořídili chatičku pro náš volný čas, tak trávíme čas na ní, snažíme se tam být co nejčastěji, ale v těch městských částech, jako je třeba Flošna, to koupaliště nové, taky hojně navštěvujeme toto zařízení, chodíme do různých parků, snažíme se navštěvovat dětská hřiště, akce pořádané městem, jako jsou třeba Den Labe, takové podobné věci, nábřeží Paromilů a tyhle ty věci, které jsou pod záštitou města. Takže snažíme se využívat hodně i tyto aktivity, tomu bychom ten volný čas strávili, jak se říká, aktivně. Tak hlavně Hradec je krásné město, je to historické město a nám se tady vždycky líbila ta zeleň. Ty parky, ty možnosti jít kam za kulturou, jet kam na výlet, protože i to okolí nabízí spoustu příležitostí a prostě se nám tady líbí.